Znáte tuhle situaci? Proč se muži a ženy, kluci a holky tak často hádají? Proč ty tak často nerozumějí? V tomhle videu se pokusíme najít několik důvodů, několik možných vysvětlení. Už zase. A není to vlastně jedno? Není. Chlapi, ty to musí mít předem promyšlený. Ženský, ty si sednou a uviděj, jak praví klasik. Otázka tedy vzniká proč? Proč ty neschody vznikají? V dnešní době politické korektnosti, rozuměj, nenazývání věcí pravými jmény, se to už skoro nesmí říct. Ale základ je si uvědomit, že je prostě obrovský a zásadní rozdíl mezi mužem a ženou, mezi jejich vnímáním světa, mezi jejich cítěním, jejich názorech, jejich fungování. Máme máslo? Máme perlu. Kde? Koukáš přímo na ní. Tohle je třeba typický příklad, jak i oči používáme jinak. Průměrný muž, je tam jenom krátká poznámka, tím, že mluvím o průměrném muži, o průměrné ženě, průměrném klukovi, o průměrné holce, tak samozřejmě se dopouštím nepřesností. Na všechno najdete spousty výjimek. Ale od toho je slovo výjimka. Kdyby to bylo 10%, tak furt to je menšina proti celku. Takže bereme si průměrného, vzorového muže, ženu, kluka, holku. Takže průměrný muž má takzvané tunelové vidění. My vidíme jakoby dalekohledem, vidíme do dálky, což se třeba projeví tak, že jedu autem a v dálce automaticky podvědomně vidím srnku. Jo, srnky se pohybují někde u lesa. Tím se ve mně projevil ten archetyp, ten původní, to původní nastavení toho lovce, že bych ji mohl zastřelit. Já už bych ji dneska samozřejmě netrefil, neměl bych čím po ní vystřelit. Ale je to ve mně zakódované, je to hlubší. A tím, že vidíme dobře do dálky a umíme se soustředit na jednu věc, tak prostě nemáme tak dobrý periferní vidění. Ženy, ty jste většinou v tom autě musí říkat, podívej, srnka, a klasická reakce je, kde? Já nikoho nic nevidím. Takže ženy nevidí tak dobře do dálky a nemají to tunelové vidění, ale mají úžasné periferní vidění, na které my muži nejsme připraveni. Proto nám to připadá, že jsou jak chodící detektor lži, co všechno vidí. Jo, nebo žena vchází do místnosti, aniž by musela nějak tak zvlášť hýbat hlavou, tak během krátké chvíle vidí všechny ty věci, vidí ty jednotlivé vztahy a tak dále. Pokud mi nevěříte, zkuste si udělat takový malý test. Nedoporučuju to zkoušet doma v uvozovkách, ale pokud si to chcete vyzkoušet, vezměte svoji přítelkyni, svoji holku do obchodu a vyberte si takový průměrný regál. Chlap, když projíždí normálním tempem s tím mozaikem, tak má problém, protože musí všechno a nestačí prostě vnímat. To znamená, vy projedete tu řadu a na konci budete vidět kůlový, co kde bylo. Maximálně budete tušit, jaký kafe tam bylo, nebo já nevím. Žena, průměrná žena, zase zdůrazňuju, ta projede tím normálním tempem, téměř nemusí hýbat hlavou a na konci uličky budete překvapení, že ví nejenom, jaké druhy kávy tam jsou, ale kde je sleva, co mají předražený a tak dále. Budete překvapení. My i svět vidíme, a to téměř doslova, úplně jinýma očima. Tak čem jsme odlišní? Tak tělesné odlišnosti rozebírat nemusím. Každý v životě aspoň jednou koukal na porno. Kdo říká, že ne, tak na něj kouká dodnes. Já bych se rád zaměřil na mozek, na rozdílnosti našich mozků. Když jsem předtím říkal, jaké mají přednosti ženy v tom, jak vidí, tak je zase nějaká přednost pro muže.
tím, jak my jsme historicky zvyklí se na něčem pohybovat, jezdili jsme na koních a já nevím, někde jezdili na velbloudech, prostě historicky muž vždycky byl zvyklý být v rychlejším pohybu, než je chůze, ovládat nějaký zvíře, něco jiného. Prostě máme vyvinutý mnohem lepší prostorový vnímání. A proto ženy si musí tu mapu otáčet, protože si to neumějí ten obraz v hlavě otočit. A proto mimochodem taky mají problém většinou v autě při couvání. Protože když sedí na jedné straně, jsou úplně uprostřed, je nějaká velká krabice kolem nich, a prostorově si uvědomit, kde mám kraje, proto vždycky trefí pražákový sloupek. Je zajímavé, že v průměru mají ženy mozek menší, co do objemu velikosti, taky lehčí, co do váhy, ale je zajímavé, že mají v průměru vyšší IQ, než je průměr mužů. Ženy tedy, a to je potřeba přiznat, jsou inteligentnější, jsou chytřejší průměrně než průměrný muži. Prosím tě, Strunto, čtu si. Co? Tohle je taky typický příklad, protože ženy mají mnohem lépe propojeny mozkové hemisféry. Takže skutečně dokáží dělat víc věcí naraz. A že typický máčo řekne, no jo, ale všechny blbě, to nechme stranou. Ale opravdu dokáží mít víc center v mozku, to už se teďka dá jasně prokázat, že ta technika postoupila, mohou mít aktivovaných víc center v mozku. Četl jsem, a byla to vědecká publikace, mně to přišlo spíš jako vtip, ale tam to bylo opravdu jako argument, že no totiž to je ještě trošku složitější, protože ten mozek je tak jakoby nastavený v takové určité škále od takového maskulního, mužského, chlapského až po ten hodně feminní, ženský, a my se pohybujeme v téhleté škále. Tam bylo uvedeno, že ten silně maskulinní, takový ten macho, mačistický mozek, ten umí opravdu zaměstnat jenom jednu oblast mozku a třeba chůze je docela jako složitá na koordinaci. A žvíkání žvíkačky je pohyb, který ji ruší. Takže pokud máte hodně maskulní mozek, pokud jste opravdu tvrdý chlapi, takový ty mačové, jo, takový ty s odpuštěním kreténi, tak máte problém za chůze žvíkat. Můžete si to vyzkoušet. Patří, jsou to lát. Pomeneš vejče. No miláčka, co ty? Padnu to. Takhle přišel. I tohle, když se tak nezdá, je archetyp. Lovec, muž, když se vrací z lovu, tak kouká do ohně, potřebuje si odpočinout. Proto muži mačkají, teď mají místo v ohně, mají televizi a mačkají to dálkový ovládání, ty čudlíky, co ženy totálně nesnášejí. Prosím tě, víš, co se mi dneska stalo? Já jsem šla s holkama do fůčka. Taková rada na závěr, tohle to určitě taky znáte, takové doporučení, co by mohlo fungovat. Zkuste se vždycky zeptat při takovéhle situaci, když ta vaše holka, ta vaše žena, ta přítelkyně, dívka začne, spustí tohle ten samopál, zkuste se zeptat, jestli máte poslouchat jako muž, nebo máte poslouchat jako žena. Protože pokud budete poslouchat jako muž, to je pro nás přirozené, tak pořád budeme dávat nějaké rady. Tohle si neměla, měla jsi to říct trošku jinak, to ne, miláčku. To ženy nechápou, protože oni jsou zvyklé, že si spolu povídají a tím vzájemně si utvářejí názory a nepotřebují nějakou potřebu, to tím mluvením si utváří to myšlení. Muž to má jinak, ten předem přemýšlí a pak ten závěr předává. To znamená, pokud máte poslouchat jako muž, pokud vám to žena odsouhlasí, poslouchej mě jako muž, tak poslouchejte a raďte. Ale možná budete překvapení, jak často se ozve, ne, poslouchej mě jako žena. Na takové doporučení, poslouchat jako žena znamená nechte jí povídat a reagujte takovým tím stylem pouze to je zajímavý, fakt, to je ale kráva, viď? Tak to bylo několik možných vysvětlení, proč dochází k těm střetům, samozřejmě jich mnohem víc, a tak teda vzniká otázka, co vás trápí, co byste rádi v dalším díle slyšeli, čemu se mám dál věnovat, co více byste chtěli nebo do jaké hloubky byste chtěli, co ještě víc byste chtěli rozebrat. Těším se na vaše komentáře, na vaše připomínky a na setkání nějakého dalšího videa. A pokud nemáte odběr, prosím, máte možnost odebírat tenhle ten kanál, aby vám žádné video neuteklo. Děkuju za vaši pozornost a přeju vám krásné dny.